tohoto nového videa. Ale nejdřív vypít kafe a pak se můžete prvé začít něco dít. Já vás moc zdravím a teďka přijde na řadu takové moje trošku EZO okénko, takže kdo na tohle moc není, tak to prosím přeskočte. Já jsem si chtěla totiž natočit takové uzavření v rámci mého potratu. Už jsem o tom moc nemluvila po tom videu, co jsem vydala, jenom to, že jsme s mamkou odjeli na dovolenou, ale je to vlastně 2 měsíce, teďka mám 2 měsíčky, takže všechno se mi to tak nějak vrací, ta retrospektiva, čím jsem si prošla, jak se cítím teď a chtěla jsem to tím pádem nějak uzavřít a jít tady pro vás. Já jsem k moři odjela s tím, že by jsem se tam chtěla doopravdy rozloučit, protože jsem to zkoušela v lese, zkoušela jsem to při meditaci a připadalo mi, že jsem nějak tlačila na pilu prostě, nebylo to přirozený, nešlo to tak samovolně z toho srdce a proto jsem se rozhodla, že to nechám volně plynout i u toho moře a uvidím, co se stane a ono se to opravdu stalo. Bylo to asi 3. den dovolené, šla jsem si zaplavat, najednou jsem cítila úplně ohromnou potřebu si lehnout na záda, ponořit si vlasy, hlavu do vody a nechat se nést těma vlnama. Nebyly moc velké vlny, bylo zrovna takové klidnější moře. Bylo to vlastně jednou jedinkrát, co to moře bylo tak klidné. Najednou lehla jsem si tam a prostě to přišlo úplně přirozeně. Já jsem ze srdce řekla všechno, co jsem té dušičce říct chtěla. Poděkovala jsem za tu zkušenost, řekla jsem, že navždy zůstane v mém srdci, ale prostě už musím jít dál a ještě mnoho svých niterních pocitů, které tady nebudu plně rozmazávat. A potom jsem poprosila Matku Zemi, poprosila jsem moře a ty vlny, aby odnesly všechnu moji bolest a úplně jsem se do toho uvolnila a cítila jsem, jak kdyby mi to šlo takhle z nitra a jenom mě ty vlny nesly a prostě měla jsem ohromný spirituální zážitek. Ani nevím, jak se to stalo, prostě to přišlo tak nějak přirozeně, to, co jsem si celou dobu přála. A chtěla jsem říct, že se cítím fajn. Ano, je to tam někde hluboko jako vzpomínka, která bohužel se nedá vymazat a vlastně ani bohu dík, nechtěla bych o tu zkušenost přijít, ale žiju dál a najednou zase cítím radost z maličkostí. Líbí se mi ty barevné stromy na podzim, je mi dobře v lese, jak voní ranní káva, mazlení s kočičkou a trávení času s rodinou a přáteli. V tu dobu, kdy se to vlastně dělo, když jsem o miminko přišla, tak jsem si byla jistá tím, že už se nikdy nebudu moc radovat, že ta bolest se nedá překonat a že to nikdy neskončí. A vy jste mi napsali tolik nádherných zpráv pod to video. To mi dodalo takovou sílu a energii. Chtěla jsem vám moc poděkovat i všem, co se jenom třeba podívali a dali like a já jsem měla pocit, že to nebylo úplně zbytečné, že někdo tam na druhé straně je, kdo vnímá ten můj příběh a mám to s kým sdílet. Doufám, že třeba byl někdo, komu jsem tím i pomohla a dodala nějak sílu a doufám, že dodám sílu i teď, že po 2 měsících ty rány se tak otupí a prostě život jde dál. A znova si najdete důvody, proč se radovat a mít se na co těšit. Tak jsem ještě jednou chtěla moc poděkovat za všechny komentáře, protože v tu dobu mi to dodalo odvahu a vaše příběhy plné naděje mi dodaly sílu, že možná i na mě čeká ten šťastný konec a že jsem vlastně neselhala a nejsem v tom sama. Takže moc děkuju, tímto uzavírám tuto kapitolu tady pro vás na videích a jdeme dál, život je dál a já mám teď hodně, hodně věcí, na co se můžu těšit. Na rozlučku se svobodou, na svatbu, svatební cestu, bude to úžasné a jsem v pohodě. Jsou tady poslední dny babího léta, já jdu z práce a tak najednou všechny ty úvahy, co mám v hlavě,
mi to tam skáče. Za prvé, dokud mám ještě svůj kožený křivák, tak je svět v pořádku. Nesnáším zimu a ta už tady fakt brzo bude a bude nekonečná. Ale já se mám čím uklidňovat, protože za 2 měsíce se budu vdávat na Maledivách a věřím tomu, že tam bude fakt teplo a krásně. A všem se omlouvám za tento skákající obraz, ale prostě jdu z práce a jsem žena a stíhám několik věcí najednou, takže se natáčím, pokecám s váma a ještě zavčasu dojdu z bodu A do bodu B. Dívejte na to. No není to nádhera. Ty stromečky, wow. Tak to mě těší. To jsou ty pozitivní věci. Ale co jsem chtěla ještě říct k tomu miminku a úplně jsem na to doma zapomněla, tak rozhodně za mě je dobré se rozloučit. A možná to bude na několik fází, že se budete chtít rozloučit, jako třeba já jsem zkusila napsat dopis a nefungovalo to. Neměla jsem pocit toho, že... No prostě neměla jsem z toho správný pocit. Snažila jsem se tak jako nějak na sílu, ale pořád jsem věděla, že až nastane ta správná chvíle na rozloučení, tak se to prostě nějak vyřeší samo, co se stalo. A bylo to teda u toho moře. Ale rozhodně je třeba podle mě to zkusit nějak ukončit a uzavřít si to sama se sebou i s tou dušičkou. Ženy, které měly potrat doma, tak měly tu šanci, pokud si teda toho všimli, a já věřím, že každá žena to pozná, tak prostě vzít ten plod, to miminko, já tomu říkám miminko, a i když ještě není dostatečně velké, třeba si ho dát do krabičky, někde ho zakopat na zahrádce, zasadit tam strom, udělat takový krásný rituál. To bylo něco, co jsem si myslela, že kdyby náhodou mě potkalo, tak rozhodně udělám, že to se mnou strašně rezonuje. Jenomže realita toho okamžiku, kdy se to stalo, tak byla úplně jiná. A já jsem to prostě nedokázala. A abych byla úplně upřímná, tak ty další týdny, kromě ztráty jako samotné, jsem si neskutečně vyčítala, že jsem se nedokázala rozloučit, že jsem nenašla v sobě tu sílu ho vzít do ruky a no asi nedovedla jsem to udělat. No a tak jsem teda zkoušela ten dopis, zkoušela jsem meditaci, zkoušela jsem les, nechat ho u stromu a říct mu, tohle je tvůj strom. No, ale pořád jsem to tak nějak jako neměla ukončené a to ukončení přišlo až v těch vlnách, jak jsem říkala. Jenom chci vysvětlit to, že až po tomhle zážitku jsem nějak vnitřně cítila, že je to dokončené, hotové a ty předchozí pokusy stejně pro mě byly důležité. Bylo to pro mě důležité se zkusit rozloučit a chci to teda doporučit i vám. A vlastně i zmínit, že jsem to doporučení zase získala já od vás v komentářích po tom, co jsem sdílela to video. A určitě to chci poslat dál, abyste zkusili nějak se rozloučit, pokud třeba ta jedna věc nebude ještě 100% ono, tak vyzkoušet další. I kdyby to mělo trvat půl roku, i kdyby to mělo trvat rok, je to pro mě moc důležité si to v sobě ukončit i nějak spirituálně a nejenom na té fyzické úrovni. Ještě bych vám ráda dala pár takových tipů, jak se z toho dostat co nejrychleji, a to za mě určitě bylo nebýt moc sama sobě nedávat ty otázky furt, proč já, co jsem udělala špatně, selhal jsem, jasně ty otázky přijdou na mysl, ale zkusit se prostě pořád rozptylovat, pořád si říkat, já jsem tvůrce a asi je to nějaká moje cesta, zkouška, ať už je to cokoliv,
tak nespadnu do režimu oběti a nebudu se jenom litovat a brečet, protože stejně tím tu situaci nezměním. Je to tak, jak to je, a mě teda pomáhalo nebýt sama, jít mezi lidi co nejrychleji, nejdřív samozřejmě partner, rodina, přátelé a potom co nejrychleji do práce. Jo, někdo to asi nedokáže třeba se tak přetvařovat, pro mě je to mnohem lepší, než být sama doma v depresi, protože já umím všechno jako zesilovat, takže by jsem si k tomu vzala nanukový dort a sklenku vína a prostě bych brečela a pouštěla si smutné písničky. A jo, to opravdu nechcete, když se necítíte dobře, to platí pro jakoukoliv depku nebo úzkost. Není mrejte se v tom víc, prostě naopak jděte mezi lidi, bavte se s lidma, fungujte ideálně, zkusit být zpátky v té své rutině a snažit se moc nepřemýšlet, prostě nevybočovat z té rutiny. Brát to, jo, teďka prostě stanu, udělám si kafe, dám si sprchu, udělám si rozcvičku, dám si snídaní, jdu do práce, jsem v práci, po práci jdu na procházku, po procházce jsem doma, hodím si tam ještě třeba jednu jogu, pak chystám večeři, pak se koukám s partnerem na Netflix, ať už je to cokoliv, zkusit to mít co nejvíc rutinní a co nejmíň prostoru na přemýšlení. Jinak ono nepomůže absolutně nic, pomůže jenom ten čas. Nepomůžou v tu chvíli ani krásná slova a podpora ostatních. Jasně, je to super vědět, jste tady pro mě a mám vás moc ráda, ale té bolesti, té intenzitě to prostě neubere a to tak je. To se prostě musí jenom překonat. Já za sebe mám tip, který mi funguje úplně na všechno, je to nejlepší tip na celém světě, ale zase respektuju, že každý jsme jiný, pro mě to je změna prostředí, vypadnout, ať už je to po Čechách, anebo tak, jako jsem to udělala já, sebrat se a jet k moři, prostě nové věmy, nové místa, nové zážitky, jo, teď si trošku protiřečím. Ty první dny pro mě byla skvělá ta rutina a ten stereotyp, abych moc nemyslela na to, co se stalo, ale potom na druhou stranu nebýt moc doma v tom prostředí, kde se vlastně udál ten smutný okamžik, nebo mám to s tím spojené, že najednou to tam na mě všechno padá, tak je skvělé se sebrat a ať už to bude úplně taková klasická all-inclusive dovolená, jako jsme měli my. Prostě někdy i to je třeba a bez výčitek si to dopřát. A nebo prostě s batohem vyrazit na kamíno. To je něco neskutečného na duši i na tělo. A nemusí to být ani tak, ani tak. Může to být malý výlet kamkoliv, do wellness, prostě jenom do nějakého jiného města, pokud jste z Moravy, jeďte do Čech, pokud jste z Čech, jeďte na Moravu. Prostě za mě ta změna, to cestování, ten výlet je ten bod zlomu, od kterého si vždycky řeknu, tam nechávám ty minulé starosti a teďka začínám zase od začátku. A jo, to mi pomohlo. Dostala jsem se z toho za 2 měsíce, ale samozřejmě hluboko v srdci ty rány zůstávají a pořád nejsem mámou, pořád jsem si to nesplnila a vím, že jsem mohla být, kdybych udělala něco jinak. A sama sebe se někdy ptám na to, proč to nevyšlo, ale je to tak, jak to je a nemůžu to teď změnit, takže to, že se budu trápit, tomu nějak nepomůže. A to je asi ta message. To bude ode mě dneska všechno. You can't hear what we hear.
You keep reaching for that feeling. Yeah, we keep it locked in here. Keep reaching for that feeling.